to nahrává, mm-hmm. ta kamera je dobrá, ono se z toho potom dej dělat fotky. Oni teď dělají, že jsou hodní, ale mě to tady lítá a všechno. Oni jsou prostě už normálně, sobě stačí. Tak. Pojď se ukázat do kamery, jestli chceš. To je. Já jsem dlouhý leta jezdil na koni, jo.